dobrý večer. Já jsem moc ráda, že se na mě vyšla paní Miřenka Čechová. Čili dnes budeme číst z románu, kde se mimo jiné píše. S nevhodnou postavou se na jeviště nedostaneš. Mně se to nějak povedlo, ale opravdu jsem tady jenom proto, abych uvedla čtení Miřenky Čechové. Číst se bude z vele úspěšného literárního překvapení tohoto roku z knihy Baletky. Takže přeji příjemný poslech a za chvíli zase na viděnou. Trip do nikam. Roztřeseným písmem, který sama nepoznáváš, píšeš pořád dokola svoje jméno. Je to, abys nezapomněla, kdo jsi. V tuhle chvíli se sama sobě ztrácíš. Dokonce si svým jménem přestáváš být jistá. Písmo se rozpadlo a nejde přečíst. A tak uprostřed noci zvedáš mobil a vytáčíš náhodný čísla ze seznamu, aby se zaslechla, jak tě oslovějí. Říká se tomu bad trip. A když je ti 16, není to úplně nejlepší. Někdo ti zamkl ve sklepním bytě s mřížema na oknech vedoucích na chodník, takže v pouliční lampě venku vidíš jen stíny šourajících se podrážek bot, který ti jednou za věčnost dají vědět, že tam venku existuje ještě nějaký svět, protože ten uvnitř už existovat přestal. Venek je v tuhle chvíli ale příšerně nebezpečný. Hrozí, že prosákne skrz zdi až sem do podzemní cely s koupelnou plnou černých vdov. Tak v tuhle chvíli vidíš neškodný sekáče, co zdobí mokrý zdi jako nohaty květiny. Všechno se v jeden okamžik roztříštilo jako rozbitý taneční zrcadlo, kterým jednou proběhla Barbora, jako by chtěla spáchat rituální sebevraždu v objektu, do kterého se 8 let 4x denně povinně čumí. Tvůj zrcadlový obraz ti vrejvaj pod kůži, jako kdyby ti tetovali znamení nedokonalosti. Pořád nejsi dost dobrá. Pořád se musíš snažit víc. Pracuj víc, pořád si nic. No jen se na sebe podívej, vidíš se? Lemro. Tvůj obraz na padrť, tvý jméno se nedá přečíst, rozpilo se v programu v kolonce Dnes hrají. Bad trip, roztříštěná identita. Kdo pro boha jsem? A co mám pro boha dělat? V tuhle chvíli, teď, dnes, zítra, za 10 let? Seberou ti víru, seberou ti odvahu, sebevědomí, osobnost. Zredukujou ti na výkonnou robotickou hračku, stejnou jako všechny ostatní. V každém střepu vidíš jiný kus sama sebe. Mentální sirotek, který, aby ho to tolik nebolelo, vymazal rodiče ze svého života. Perfektně vycvičený cirkusový ratlík, co umí takový věci, že všichni tleskají. Zoufalkyně, která je pořád pana, protože představa na jeho mužského těla jí nahání hrůzu. Intelektuální loser, který ve svých 16 neumí sečíst zlomek, třídní bavič, který jde vždycky do extrému, vždycky až na hranu, ale pak potají, bulí do polštáře, anebo ta sebemrskačsky vrebelující puberťačka, která se hodlá udusit tím, jak tuhle macešskou svobodu hltá. V posledním střepu si ta vyvolená, co může stát na nejvrchnější osvětlovačský lávce, těsně pod střechou zlatý kapličky, a dívat se zhora na druhý a čtvrtý dějství Labutího jezera, kterýmu se říká Bílý akty. Tanečnice odtamtud vypadají jako bílý čajový počálky, chvějivě se hemžejí v té ohromné hloubce, jako by sebou hrály z kořápky, a ty zažíváš takovou přemíru štěstí, že by tě v té chvíli ani nenapadlo. Víš, třeseš se v horečce, která cloumá celým tvým tělem a maluje hrůzostrašný obraz tebe sama a tvýho neexistujícího života, jako by tohle byl ten poslední den, po kterým už nenásleduje vůbec nic. Spocená, vystrašená k smrti, uřvaná bez stopy přítomnosti vlastního hlasu, který o něm měl už před 6 lety a už jenom sípe, voláš do školy. Číslo na studijní vytáčíš 3/4 hodiny, protože ho nejsi schopná spočítat, pochopit. A předtím si celou noc trénuješ věrohodnou výmluvu. A nebo to byla jen hodina? Čas se rozpadl spolu s tebou a ty šeptáš do telefonu, že jsi nemocná. Možná ti i uvěří.
Ty sama sobě nevěříš, ačkoliv nemocná jsi. Jsi nemocná hrůzou, úzkostí, vnitřní bolestí, tím, jak sama sebe šponuješ a natohuješ až k prasknutí, jak se příšerně ničíš, protože to oni umí výborně, nechají tu špinavou práci na tobě. Totální destrukce tvýho já je motivovaná vidinou bílejch, cupitavejch počálků. Zatím smíš jen statovat ve třetím dějství, mít schovaný nohy v dlouhých šatech až na zem a předpisově se usmívat na skutečného hrdinu, který bojuje za romantickou lásku, za ideál, který ty nemáš. LSD. Běhají tím žitky před očima. Jsi husa a ne labuč, že jsi z toho tripa dávala, že se s partou pohádala a že se zamkla ve vypůjčeném bytě, kde se bojíš vejít do koupelny. Dáš si supermana a budeš se cítit tak superman. Chtěla si vyzkoušet, jestli to funguje. Keci v kleci, bad trip. Zítra ale stejně do školy půjdeš a znovu si stoupneš před slepovaný zrcadlo, ve kterým se tvůj obraz kubisticky rozpadá, budeš stejně zvedat nohy jako všechny ostatní a držet je těsně u hlavy, dokud se nezačneš třást, budeš skákat vysoký žeté, výš než ostatní a viset ve vzduchu o sekundu díl tak, aby případný fotograf stačil zmáčknout spoušť a točit 32 fueté, i když doleva a ne tak dobře, jako před chvílí černá Odílie ve třetím dějství. Nic jiného ani neumíš, nikým jiným ani nejsi. A kdybys přišla o tohle, přijdeš o všechno. Den D. Je ti 10 a právě teď startuje tvoje zářná budoucnost. Na pokoji 203 sedí další 4 desetiletý holky s hokejovýma taškama narvanýma krámama. Tolik naděje, tolik očekávání, tududum-dum. Plyšovýho medvěda na polici nad postel, do nočního stolku povinný šití, náplasti, masážní alpy, obinadla, náhradní tkalouny, mejdlo v plastový krabičce, šminkovací tašku, čínský instantní polívky a mysli tyčinky do jídelní skříňky na chodbě s vlastním zámkem. Jak vám v seznamu doporučili? Na vychovatelně každá vyfasujete jedno povlečení, jednu deku a papírové stravinky na večeře, který do měsíce přestanete jíst. Dole v přízemí se už jako had line fronta na telefon. Telefonní automat na kartu je permanentně přetížený. Nad ním nápis, nalepený i zlepou na zdi, limitujte hovory na maximálně 10 minut. Celý interb zvučí jako úl. Rodiče, kteří přivezli svoje dcery autama, mávají dole schodníku, tlačí se u vrátnice, kde je ten úchyl vrátný, co s váma bude skákat gumu, nebo podepisují dokumenty o patro výš na vychovatelně, kde předávají zodpovědnost za svoje nezletilé děti kolektivní státní instituci. Pomalu vyplňuješ vycházkovou a odjezdovou knížku, která sice kontroluje tvůj život od pondělka do pátku, ale rozhodně ne přes víkend, kdy je dívčí intr zavřený, ale přesto máte povinnou školu. Zkoumáš, jestli náhodou některá z tvých nových spolubydlících nenatahuje nebo nečervená zadržovanýma slzama. Jo, červenají hned 2. Je to známka slabosti, která předurčuje, kdo tady vydrží a kdo to za pár měsíců zabalí. Další ztracený sen, další zklamaná posraná dušička. Tududum tum. Nechápeš, proč brečí? Teď právě začíná největší dobrodružství tvýho, zatím dost krátkýho života. Dobrodružství, který, pokud vydržíš, totálně změní kurzor tvý existence. Tvoje myšlení, tvůj světonázor a hlavně tvoje tělo, tvoji osobnost, zkrátka celý tvůj osud. Už teď se stáváš někým jiným. Dispozice. Tvoje dispozice k úspěšné budoucnosti se pečlivě zkoumají. Procházejí mnoha prohlídkama, jsi předváděná před očima odborný komise mistrů, ze předu, ze zadu, ze spoda vleže na zemi, ve stoji na jedné noze, zkoumají ti kopítka, jestli jsou narostlá do správného tvaru a budou vypadat před publikem dostatečně esteticky, mistři ti páčí nohy do různých stran, aby zjistili, kam až vydržíš, na houtě měří, váží a speciálním kovovým přístrojem ti nabírají množství podkožního tuku. Kovovýma kleštěma ti lékař se cvakne kůži na stehnech, na zadku, na břiše, na předloktích a na zádech a ty vypisuješ pod krve přísahou formulář s pravdou o váze a výšce tvých rodičů. Jo, a taky nesmíš být hnusná. Nesmíš mít na obličeji viditelnou jizvu, obrovský mateřský znamínko, nesmíš být pidlooká, mít roštěp anebo prostě nesouměrný obličej.
Baletky mají obličeje přesně tvarovaný. Vysoký čela, velký oči, dlouhý labutí šíje, žádný prsa, žádný zadky ani stehna. Za to ale děsně dlouhý nohy, dlouhý ruce a krásný dlouhý prsty. A jediná věc, která musí být velká, a to čím větší, tím lepší, jsou narty. Velký narty jsou alfa a omega celý tvojí budoucí kariéry. Narty vytvářejí baletní krásu. Dělají estetický vzlet tvých nohou, takzvanou linku, takže přírodou zařízený plusový body. O množství zatočených piruet sice nerozhodujou, za to ale přinášejí mentální stabilitu. Ovlivňují každý závěreční zkoušky, tvoje obsazení do školních představení, tvoji třídní hierarchii, dokonce oblibu u profesorů hlavních předmětů. Na češtinu to vliv nemá. Co všechno uděláš pro správný vzhled? Před klasikou ti spolužečky, u kterých zrovna nejsi na blacklistu, který nejsou skety a který s tebou nesoutěžejí, takže zbývají maximálně dvě, sedají a nebo stoupají na ohnutý nárty a ty říkáš, klidně víc, ještě přitlač. A pak zase na oplátku ty sedáš na nárty jim, protože tohle je jediný tajný recept, jak si je zvětšit. Profesorka Husová radí, že se do nich má bouchat pěstí a ukazuje jak. Máš si je strkat pod skříň anebo piano, když jsi doma. A pokud si je budeš lámat několikrát týdně před každou hodinou, ona ta kost jednou povolí a postupně se ohne do předpisového tvaru. Pokud jsou narty alfou a omegou, tak perfektní postava tvoří nekonečno. Nekonečný celoživotní úsilí, nekonečnou práci, nekonečnou koncentraci, nekonečný stres a nekonečný téma, který denně různýma způsobama řešíš. Když je ti 10, běháš obalená igelitovýma pytlíkama, přikrytýma tlustýma punčocháčema, kamašema, teplákama, dvěma svetrama a péřovkou po schodech intru, 5 pater nahoru, 5 pater dolů, dokud se ti nezačnou klepat stehna a píchat tě v boku. Když je ti 11, přestaneš jíst jídlo ze školní a internátní jídelny. Ve 12 začneš využívat přístroj na hubnutí, který mají na intru v klubovně, co vypadá jako váha, ale má takový pás, co si natáhneš kolem zadku, břicha a zad a který se s hrozivým rachotem klepe a má z tebe ty tuky vytřást. Ve 13 začneš o pauzách kouřit, protože to zahání hlad. Ve 14 začneš na střídačku držet nejrůznější diety, jíš jenom tu kožrouckou polívku. V 15 si jenom na ovoci a mysli tyčinkách, v 16 objevíš projímadlo, v 17 začneš zvracet a v 18 už nejíš skoro vůbec, protože chceš na jeviště a tam tě s nevhodnou postavou rozhodně nepustěj. Každý týden v pondělí je vážení. Celá třída před začátkem hodiny nastoupí před zraky profesorky na klasiku na váhu a ta pečlivě zapisuje, jestli si náhodou nepřibrala. A pokud jo, dostaneš pokárání a doporučení něco s tím udělat. A nebo rovnou pohrůžku, že tě na partneřině nikdo zvedat nebude, dostaneš sníženou známku, a nebo prostě zákaz vstupu na jeviště. Jenom ty prsa se děsně špatně hubnou, takže si je holky stahují obinadlem, aby nevypadaly jako krocan nebo nafouklí, jak říkají Anetě. Aby se nacpali do kostýmu menšího o dvě čísla, u čehož občas někdo omdlí, protože prostě přestane dejchat. Káča říká, že až bude stará a nebude tančit, že si nechá udělat silikonový prsa, jako má její máma, protože si aspoň jednou chce vyzkoušet, jaký to je, když ti kluci koukají do výstřihu. Obal nechce být teplej. Obal spolikal 80 antidepresiv a zapil to vodkou. Probral se až na áru. Pak ho poslali do Bohnic. Obal nechce být teplej. Prej, kdo by chtěl být. Si pak jenom malej satelit, co obíhá kolem té velké planety. Obal se z toho vymaluje. Věříš mu, že to dá. Už nejsi pana. Je ti 17 a konečně už nejsi pana. Nechápeš, co na tom sexu všichni vidí. Naštěstí to moc dlouho netrvá. Ráno si připadáš jiná, jakože teď si konečně pochopila veškerou moudrost světa. Pozoruješ se v zrcadle a říkáš si, že odteď už patříš do sesterstva zkušených. Tvoje zasvěcení obsahovalo 2 láhve vína, 3 jointy, 2 hranolky ze stánku na Václaváku a nejvíc romanticky na tom stejně bylo, jak ti držel vlasy, když jsi zvracela do dřezu u jeho babičky.
Tím tě dostal. Byl u toho děsně něžnej. Tolik péče a pozornosti, aby si ji nepoblila lino, tě úplně odzbrojilo. Aneta v Chomutově. Zprávy z jiného světa. Aneta píše, že v Chomutově je totální pruda, příšerná nuda, s rodičema děsný a že jí děsně scházíte. A taky, že s tancem už nikdy v životě nechce mít nic společného. Ale prý je na obzoru nějaký objev, co vypadá jak indián. Nejkrásnější a nejchytřejší kluk na světě, prý úplně rozmetal, tak teď na něm pracuje. Jinak děda a babička jí celý prázdniny doučují matiku a další předměty. Je přece jasný, že nikdo z vás neumí sečíst zlomek, takže je děsně zvědavá, jestli ty rozdílovky na gympl udělá. Ale děda tam dělá ředitele, tak snad to půjde. Aneta je na gymplu, ale prý absolutně nestíhá. Všichni jsou jak z jiný planety. Nikdo nezná Čajkovskýho. Aneta si píchá perník. Aplikace perníku. To si to rozmícháš na lžičce tím hrotem injekce. Pak to nasaješ, obrátíš a pak takhle dvakrát svrnkneš do té stříkačky, aby se ty bublinky dostaly nahoru, ukazuje Aneta. No a já si to ráno na hajzlech na gymplu chystám a v momentě, kdy jsem do toho svrnkla, tak se z vedlejší kabiny ozve. Aneto? Projímadlo. Právě si objevila projímadlo. Je to geniální metoda, jak se už víc nestresovat, když omylem něco sníš. Několika kapičkama Gutalaxu před spaním doplníš svůj beztak komplexní večerní rituál. Nejdřív posiluješ břicho, pak si na 20 minut strčíš nárty pod skříň, nejlíp pod klavír, ten ale u JR v pokoji není, a tak ho poprosíš, ať si na ně sedne, což mu vůbec nebrání v mastění počítačových her. Ty si myšlenkama jinde, u toho kluka, který ho ti představila Lídie v knihovně, který byl děsný gentleman a nabídl ti tvůj chleba se sýrem. Chudák netušil, že tohle si směla sníst naposledy, když ti bylo 9. Ten Gutalax se bude dneska hodit. Ostatně je lepší oddat se nočním křečím, než raním výčitkám svědomí. A tak, aby smakala na svém svědomí, pokračuješ v povinným rituálu. Snad se jednou ta nártní kost opravdu ohne a vytvoří tu správnou bouli, aby směla linku, aby směla dispozice, protože na nich záleží ze všeho nejvíc. Dřina je jen polovina. Stejně tak důležitá je třeba přesná dílka nohou a paží, úzká pánev, plochý hrudník, dlouhý krk, protáhlý svalstvo, vytočený kyčle, vysoký čelo a navíc estetický vzhled. A to už jsem navíc říkala. Prostě nesmíš vypadat jako ropucha. Jo, když seš kluk, tak můžeš vypadat klidně jako želva, jako ředitel. Pak tančíš většinou ty zákeřní charaktery, což mu asi zůstalo i mimo jeviště. Po ohýbání nártů následuje vytahování nohou. Na to JR už opravdu potřebuješ. Takže ležíš na zemi, na zádech a JR ti páčí nohu až k uchu a ty říkáš, že může ještě víc a ať ještě trochu zatlačí, že to vydržíš. A pak si uděláš provazy a na chvíli v nich usneš, jak vám ostatně od prváků profesoři radili, a na závěr si přidáš ještě pár cviků Knězeva, což je baletní studírka na zemi, teď sklenice vody s pár čarovnýma kapkama a může se jít spát. Jenže JR to vytahování nohou tak rozdrajcovalo, že chce sex. Na ten ale ty fakt nemáš ani v nejlepším náladu, akorát bys u toho usnula. On ale říká, že to nevadí, že u toho klidně spát můžeš. Nakonec teda svolíš k orálnímu sexu. Ať si ale sundá ty nandavací přední zuby, což on odmítne a naštve se, takže se můžeš klidně vyspat. Želva a školní časopis. Permanentní strach, že se znelíbíš. Že nebudeš dostatečně dobrá, dostatečně hubená, dostatečně pokorná, dostatečně snaživá, dostatečně stejná jako všechny ostatní, nebudeš dostatečně stejně vysouvat nohu vpřed a vzad, dostatečně se stejně se usmívat, permanentní strach, že dáš najevo, co si myslíš, že nebudeš dostatečně agilní, dostatečně tichá a onemělá, dostatečně kývat hlavou, nenápadná, bezproblémová myš, prostě příšerná hrůza, že propadneš, dostaneš kuli, že tě v pololetí vyhodí, nebo na konci roku, nebo příští rok a ty se budeš muset vrátit domů na maloměsto, na gymnázium, do bytu k rodičům, který už za ty roky skoro sama nepotřebuješ, který neznáš a který neznají tebe a vůbec netuší, kdo jsi, po čem toužíš a že toužíš příšerně moc. Hlavně tančit, stát na jevišti, zažívat omamující euforii reflektorů a temný díry hlediště, že se toužíš vydat až do morku kosti, otevřít se a ukázat pravý já, což je možný jenom v okamžiku, kdy tančíš a tancem vyjadřuješ všechen ten smutek a bolest a strach a lásku, který si plná, a o to všechno bys mohla přijít, kdybys nesměla dál studovat, kdyby tě vylili, kdybys udělala nějaký průser, že by si řekli, že už toho mají dost a ty prostě
půjdeš. A taky ti na omdlení, když tě třídní vede na kubereček řediteli, teda k tý zákeřní kyselý želvě, ze kterého všichni strachy prdíte do dresu a ty tušíš, že to asi nebude jen tak, že tě nepochválí. A taky ani netušíš, co se doopravdy stane, vlastně ani nevíš, proč tam jdeš, ale už fakt, že tam jdeš a že tě tam vede, nic dobrýho nevěstí. A tak čekáš nejdřív na chodbě, kde není žádná lavička, takže stojíš opřená o topení pod velkýma dvojitýma oknama, které vedou do dvora, kam nesmíte, a pak už se rozrazí dveře a ty slyšíš zařvání, ať jde sem! A sekretářka tě se zkroušeným a vyděšeným obličejem zve dovnitř a tváří se, jako kdyby přinejmenším spáchala atentát nebo povraždila horu nevinátek, a pak přidá takovej ten výraz jako holka, že ses do toho pouštila, a vpustí tě do ředitelovy kanceláře. Želva sedí za stolem a tvoje třídní před ním v pozoru a on pisklavě zařve, ať mu vysvětlíš, co je tohle, a mrskne před tebe školním časopisem, který skoro docela sama teda s Bárou vydáváš, ale za který bereš plnou zodpovědnost a plnou slávu, protože je dost populární a čtou ho i kluci ze sedmáku. A ty řekneš, že je to školní časopis, který se teda v shodou okolností jmenuje dost podobně jako ředitel. Teda je to taková slovní přesmička, ale jinak je to prostě řádnej levicově angažovaný studentský plátek, protože přece máte svobodu slova. A navíc, nejoblíbenější jsou stejně horoskopy, křížovky a koláže z fotek, na kterých jsou spolužáci v lehce kompromitujících záběrech. Jak spí unavený pod tyčí, jak se fotí na záchodech, anebo jsou převlíklí za opačný pohlaví. A pak ty tvoje články, třeba o smrti baletky hladem, anebo ankety, které profesoři jsou nejoblíbenější, anebo povídky o hodnotě lidského života hned vedle reportáže z místních hospod s titulkem Kam za školu. Ale ty nechápeš, v čem je problém. Jestli se mu nelíbí ta umělecky stvárněná karikatura učitelského sboru, včetně rýmovaný básně, a nebo ten článek o uplatnění absolventů, jak místo baletu mimujou v Černém divadle? Želva je úplně rudej, jako když ho zaživa vaříš. Šlehá po tobě zlověstně očima a řve, teda spíš sípe, jak popadá dech, že si poškodila školu. Co si o sobě myslíš, co si myslíš, že děláš, že takovýhle more si můžeš jít uplatňovat na nějaký gimpl, přičemž gimpl říká s dostatečným despektem. A že jestli si myslíš, že ti to projde, tak se pěkně mýlíš. Tobě je ale už dávno jasný, že ti to asi neprojde, teda nic tomu nenasvědčuje. A je dost evidentní, že tvůj budoucí osud je dost nahnutej, že jsi zkrátka v pěkným průseru, a tak se hržíš do jazyka, abys mu neodpověděla něco o tvůrčím duchu, a v kapse kalhot drtíš od značek s Che Guevarou, jako když rouhač přísahá a zároveň pod kabátem kříží prsty, a v ten moment bys si od něj radši nechala líbit úplně cokoliv, jenom aby tě ze školy nevylil, aby v tenhle úplně blbej okamžik nespečetil celý tvůj osud, nezlomil tvoji víru a neoznačkoval tě nenávistí a pohrdáním vůči sama sobě za to, že si kvůli jednomu blbýmu časáku to fakt posrala. Sen může být v tahu během jediné sekundy. A tak držíš hubu a úplně normálně se v duchu modlíš. Sestra Angelika z intru by fakt měla radost, až se nakonec vymodlíš podmínečný vyhazov. Když opustíš ředitelnu, úlevou se rozbrečíš a zapřísáhneš se, že se vykašleš na všechny svoje literární ambice a budeš jenom mrskat nohama, až teda na sbírku nových básní, které budou už doopravdy ostrý, které ale zůstanou v ilegalitě, budou se šířit jenom potají, přepisovat za zavřenýma dveřma a schovávat v učebnicích, a je jasný, že všechny budou o želvě. Bráchovi rostou prsa. Bráchovi začaly růst prsa. Už je má skoro jako ty. Cítíš něco mezi zhnusením a pochopením. Konzultuje s tebou podprsenku. Jak to máš pro boha vědět, nikdy si žádnou neměla. Hleda, že by prodávali podprsenku 5+, teda od 5 let věku. Taky děsně řeší chlupy, jak se jich zbavit. Protože jsou nechutný. To ti mimochodem říkali už v 10 letech, že chlupy rovná se špína. Ale ne u kluků. Ach jo, je to příšerný. Zaplavuje ti střídavě pocit rezignace, točení hlavy, zoufalství, nastranost a nakonec prostě akceptace. Asi už to nezvrátíš.
Děkuji. Myslím, že i kdo knihu nečetl, tak má celkem tak zažil takový průlet těmi tématy, které se tam všude objevují. No, já využiju své možnosti 3, možná 4 otázek. A než se dostaneme k tomu, proč by se měl balet zrušit, proč to jako vymře, tak jsem bych chtěla tlumočit jednu diváckou otázku, kterou údajně vám nikdy nikdo nepoložil. A to, kde se vzalo to mega zajímavé jméno Miřenka. A můžu neodpovídat. Tak všechno je možné. Já přemýšlím, kterou z těch odpovědí, který už jsem použila, bych použila. Já si pokaždý vymýšlím něco jiného, takže... Tak pravdu, to bude rychlý. Dobře, tak pravdu, ale nikomu to nesmíte říct. Jo, zůstane to jenom mezi náma. Přišlo to, když jsem odešla od rodičů a v těch 10 letech jsem odešla na intr, tak je to nick, který mi tam moje sestry na intru dali a který mě prostě nějak identifikoval a já jsem si ho už nechala. Prostě. A pravé jméno zůstane u toho? Tak aspoň kousek víme. Tak na co se zeptám, to bylo takový tam všechno. Jaká byla Praha v těch 90. Jak na to vzpomínáte mezi Bunkrem a Discolandem? Úžasná byla, úžasná. V Discolandu jsem teda nikdy nebyla, ale my jsme se pohybovali hlavně v Roxy. To bylo tehdy vlastně legendární místo, kde začínala elektronická hudba, house, techno, kde vznikaly nebo kde probíhaly party. Vždycky říkáme, že v pátek večer jsme tam zapadli a v neděli jsme se vyvalili ven. Byl tam chill out, člověk se tam mohl najíst, vyspat. Hudba tepala prostě non-stop skoro. Byla to ta ohromná svoboda, která byla v kontrastu k tomu systému, který jsme jinak zažívali ve škole. A Praha byla úžasná, byla vzrušující, když tam žijete od deseti let sami bez rodičů, tak je spoustu možností, jak ji poznat, samozřejmě. Takže já jsem ještě objevila fakt v tom raném věku takový pololegální kluby, které vznikaly v prostorech bývalých paláců, kam se šlo několik pater podzemí, třeba na Václaváku, a najednou se otevřel prostor obrovský, jak 3 taneční sály, a byl plný nábytku, jak kdyby z vybydlených obejváků, a lidi tam bytovali několik dní klidně a byl tam pult a DJ tam hrál takový chillout mod a vy jste u toho jednoho turka tam mohli přečkat třeba 12 hodin a dělat si úkoly do školy a číst a tvářit se, že jste jako velký intelektuálky na těch černých platformách, těch bot a s těma podmalovanýma očima, protože jste byli hodně dark. Tak nedalo se tam ani moc přibrat navíc, že jo? Taky dobrý. Tak já se zeptám teda na tu knížku. Já bych řekla, někde jsem to i napsala, že ta knížka je jako výborně napsaná, že má takový, jako to jste nakonec slyšeli, takový opravdu autentický, jako syrově je vás jako vtáhne do tehdejší reality nebo do těch reálí svých. Ale přesto se mně zdá, že vlastně ten nejmohutnější reakce byly vlastně k tomu obsahu, k tomu, co se tam popisuje, k tomu světu baletního vzdělávání. Můžete se s náma podělit třeba o některé nejvyhrocenější reakce, nebo dá se to nějak zpětně hodnotit, jestli třeba i to nějak třeba i posunulo vnímání nebo tu sebereflexi třeba uvnitř jako toho baletu, protože předpokládám, že veřejnost, nebo řekněte sama. Jo, no já jsem teda vůbec netušila, že to bude mít takový dosah, úplně upřímně, protože já jsem předtím napsala knížku Miss Amerika, který jsem si myslela, že je dobrá, teda myslím si to furt, že je dobrá a že je vtipná. Ona zůstala v poměrně úzkým okruhu lidí, už taky tím, že ta knížka je drahá, že to je objekt. A tak jsem si říkala, asi to dojde ke stejnému okruhu, přestože si to
400-500 lidí maximálně a zůstane to v té bublině, v té komunitě těch lidí, kteří stejně smýšlejí jako já. Ale tahle knížka ještě předtím, než vyšla, tak už vyvolala tak hrozně bouřlivou diskuzi, že Facebook byl zaplaven reakcema typu vlezla do žumpy a všechno teda z baletní obce. A vymýšlí si, potřebuje se zviditelnit, dělá to pro prachy. A tenhle jakoby podobný typus takových krátkých jako až trolovských komentářů. Vtipný teda bylo, že to většinou pocházelo od velmi vysoce postavených lidí z baletních institucí, převážně mužů, z 95%. A že já jsem byla vlastně strašně šokovaná, protože jsem to nečekala, ta knížka ještě nebyla venku. Jo, a jenom se o tom mluvilo a já jsem udělala jeden rozhovor a zacloumalo to nějak tou obcí a já jsem tedy doufala, že to bude nějak vlastně pozitivně, že se ta diskuze začne třeba nějak formovat nějaké další názory. A myslím si, že se to i stalo později, že se i uvnitř vlastně té taneční komunity objevily velmi souhlasné postřehy a vlastně dokonce i příběhy, které úplně mnohem více převyšují to, o čem píšu v té knize. To je vlastně takový slabý odvárek proti té realitě. Že ty osobní příběhy dalších lidí jsou vlastně v lecčem mnohem víc šokující, protože já si myslím, že tam v podstatě není nic šokujícího. Je to taková osobní, jako i intimní zpověď a stále je to literatura. Já říkám, že to není dokument, není to ani autobiografie čistá. Jako jistě vycházím ze sebe, ale je to nějakým způsobem stylizované. No. Každopádně ta kontroverze asi nějak pokračuje, protože stále dostávám různé typy nenávistných komentářů, ale mě vlastně čím dál tím více baví. Jo? A já si je vlastně dokonce sbírám, musím říct. Takže já doufám, že jich ještě přijde hodně. Můžu to říct, tam to, co jste mě říkala, že to je feministický Mein Kampf. To je zase jenom tady, prosím. Jenom mezi máma, jo. Berte to tak. Já jsem se chtěla zeptat, já jsem taky jsem postřehla některé jako reakce v úspěšných baletek, myslím, že převážně baletek, nebo několika, a tam oni se nějak jako vymezovali trochu v určité zkušenosti a tak jsem se chtěla zeptat, jestli vlastně bych řekla, že to po přečtení teda té knihy zdaleka není jen drill, ale i určitá jako taková jako psychoteror, taková jako masírka, jo, kombinovaná jako s nějakou šikanou, s ponižováním. Je to něco, co patří trochu k té ruské škole a co třeba nějaká ten americký balet nebo něco třeba v sobě nemá, že se to nějak mění i třeba ten balet u nás, nebo pořád je ten kult těch... Mm-hmm. Já si myslím, že drill a disciplína je správně, že to musí být, jako bez toho to není. U sportu taky je to obrovská disciplína a drill, ale že právě přesně jde o to, s čím vlastně, jak se k tomu drillu přistupuje. Zda tak, že jako musím podat maximální výkon, ale jsem pozitivně motivovaná k tomu překračovat ty vlastní limity a jedná se mnou jako s osobností, jako s individualitou a je tam ten moment toho, jako to zvládneš. Pojď dál a to zvládneš. A nebo zase jde tou opačnou cestou, kterou jsem zažila já. Nejsi nic, jsi nula, nezvládneš to, nikam se nedostaneš, podívej se, budeš prodávat párky v rohlíku na Václaváku, nic tebe nebude, budete maximálně štětky. Jo, a teďka to takhle jako jede, protože někomu to třeba může pomoct, tenhle typ jako motivace, já chápu, že to je motivace, ale mě osobně to teda moc nemotivovalo. Myslím si, že se to ve velké míře podepsalo na sebevědomí všech mých spolužaček kolem mě a žen, s kterýma jsem mluvila. Ale pozor, se chci říct, že já to nechci generalizovat, je to určitá výpověď určité době, je to výpověď moje a věřím, že solistky
baletních domů by třeba o té zkušenosti mluvili úplně jiným způsobem. Vůbec by se nad tímto nepozastavili. A nebo někteří říkají, ono je to potřeba to takhle mít ve škole, protože v divadle je to úplně stejné, takže ono vás to na to připravuje. A já si jenom myslím, že tenhle svět, co se týče vzdělání a výchovy, když je takhle aplikovatelný na takhle malých dětech, je prostě nebezpečný, no, nebo tenhle přístup. Ale věřím pevně, a i jsem viděla, že to lze dělat jinak. A držím palce právě všem, kteří třeba si chtějí otevřít školu a chtějí to dělat jiným způsobem a chtějí s těma dětma jednat jako s rovnocennýma bytostma. Ještě jednu, prosím. Já se ještě poslední moje otázka, pak dám hned prostor publiku. Já jsem se ještě chtěla zeptat, vy jste vlastně, to asi všichni tady ví, nebo většina asi ví, vy jste nakonec od tance úplně neutekla, ale a mimo jiné jste autorkou dokumentu I was a belly dancer a tam mluví, je to tak, tam mluví jako vlastně ty dívky nebo ty ženy, které z toho baletu jako odešly, jo, nebo byly vyhozeny z té školy třeba kvůli váze, takový jako pro normálního smrtelníka, těžko jako tím pohltit a překoná to, tak pak přežije všechno. A já trošku mám pochybnosti tady o těch tvrdých metodách, tak jak to vlastně vypadá nikoli nahoře mezi těmi prima balerínami, ale vlastně u těch, když řeknu to ošklivě, odpadlic. Jo, já jsem udělala ten dokument právě, protože mě zajímaly ty v úvozovkách lůzři. Jo, a já sama se taky můžu považovat za lůzra, protože ten balet nedělám. A holky, vlastně moje kamarádky a převážně moje sestry v vozovkách z Intru, protože to je takové sesterstvo vzniklo. A ten dokument, vlastně oni vypovídají o tom, co to pro ně znamenalo v tom životě a jak jim to jak je to ovlivnilo prostě do konce, nebo úplně definitivně fatálně jim to změnilo život a jak je to poznamenalo. Běžné příběhy v mém ročníku bylo, že se objevovaly jako taková náplast na to, že museli opustit ten baletní svět drogy, které v těch 90. samozřejmě byly dostupné. A nebo jsou to holky, které prostě nějakým způsobem nemohly pokračovat na běžné škole, protože to vzdělání pro ně bylo tak špatné, na tak špatné úrovni, že když je vyhodili ve 14 nebo v 15 a chtěli přestoupit na střední školu, tak v podstatě se nedostali ani na zdravotní sestřičku, jo? Protože tam byly přijímačky, nedostali se na žádnou jinou školu než na zdravotní sestřičku, protože tam nebyla matika. Jo? A potom to taky nedopadlo a pak šli třeba na učňák a teprve z učňáku se časem, když se z toho vzpamatovali, dostali třeba na střední a někomu se samozřejmě podařilo vystudovat vysokou školu, ale čím později byly vyhozené ze školy a jako žena začínalo 40, nebo v tom ročníku se prostřídalo 45 holek a dostudovali jsme, bylo nás 9 dívek a ty všechny byly vyhozené v průběhu toho studia, tak prostě každá řešila úplně fatálně a zásadně to, že přestoupit na běžnou střední školu nebylo vůbec jednoduché. Už jenom úplně, ale už opravdu poslední otázka. Já jsem se chtěla zeptat, vlastně jako ten balet jako disciplína, nebo ten tlak na určitou jako uniformitu toho vyjádření, tak je v určitém, nebo v jednoznačném rozporu s tím, co považujeme za umění dneska. Stane se balet někdy takovou jako trošku historickou kuriozitou, myslím ten klasický balet, a převáží nakonec jiné taneční umění? Nebo existuje ta tendence? Já si myslím, že ono se to stále vlastně, nebo v baletních souborech, které já sleduju trošku občas mimo Českou republiku, tak samozřejmě jsou tendence k tomu dělat současný repertoár, současné choreografie, zařazovat do toho baletního světa současný tanec, který má samozřejmě jinou techniku. Ale stále platí v tom odvětví, že ten původní klasický repertoár vzniklý prostě v tom době romantismu je považován za ten vrchol toho žánru,
Jo? To, že když někdo udělá labutí jezera nebo spící krasavici nebo louskáčka, takže to je ten vrchol toho žánru a že to je prostě ona čest jako v tom tančit a zvládnout ty obtížné, vlastně tu obtížnou techniku. Já vůbec netuším, já se v tom prostředí nepohybuju už strašně dlouho, skutečně od školy. Já jsem v jeden moment měla takovou jako tendenci, nebo potřebovala jsem se odstřihnout, abych mohla jít ve svém životě dál, takže já to nemůžu hodnotit, ale mě to prostředí uvnitř, co ke mně dochází, připadá, že vůbec nekoresponduje se světem, kterým se v tuhle chvilku jako ubíráme, to, jaké jsou tendence ve světě a od jaké problémy a otázky se řeší, tak jak kdyby ten svět v tom baletu se zastavil někdy v minulém století. Tak a už opravdu splním, co jsem několikrát slíbila a poprosím první dotazy z publika. Na všechny se dostane. Známe to. Dobrý večer. Když to člověk tak poslouchá, tak vlastně kromě kapitoly o želvě je to taková šílená smršť tak či onak negativních zážitků. A na mě to působí taky dojmem, že člověk jako lehce z toho upadne do deprese, když něco takového zažívá. A vy přitom působíte naprosto v pohodě. A mě by zajímalo, jestli jste se s tím musela nějakým způsobem vyrovnávat s těma zážitkama, které jste zažila na té škole. Asi musela, no, jasně. Asi musela. Asi jsem si to musela, ale už jako několik, nebo od té doby xkrát umělecky sublimovat do něčeho pozitivního. Já vždycky říkám, ale že utrpení je jako skvělá cesta, protože nás jako povznáší a je hlavně hrozným jako inspirativním zdrojem pro mě, jo. Že všechno trmovalo a je to úžasný a ráda bych to, kdyby mi měla na vybranou, tak to klidně si ráda zopakuju, protože mě to udělalo tím, kým jsem. Děkuji, dobrý večer. Nevím, odkud mi, Mířenko, přicházíte, ale než vám dám otázku, tak vás mám chci dát pozvánku. Pracuji na Gorkého 33 tady v Brně na Intru a mám tam tanečníky a tanečnice z Brněnské konzervatoře. Pozdravuji. A to divadlo mám postavené na improvizacích, na základem na dialogickém jednání s vnitřním partnerem. Tanečníci tam netančí, oni se tam vymluví, vyhrají a vymýmují. Jsou vynikající, protože tam mám i herce a ti herci jim nestačí. Otázka. Nechtěla byste k nám přijít na Inter s touhle knížkou a povykládat a otevřít zase to divadlo naše formou skrz tuto knihu a ta otázka celkově je, nechcete ovlivnit nějakým způsobem to podhoubí v České republice, že byste objela ta místa, ve kterých se tady tyhle mladí lidé a někteří z nich budoucí lůzři nacházejí? Jen tak na okraji. 6. června jeden z našich herců spáchal sebevraždu v 6. ročníku. Jiříku, tohle věnuju tobě. A není to tak jednoduchá záležitost, sama víte. Jinak z té knížky na mě sála optimismus. Děkuju za tuhle poznámku, za tenhle vhled. To je samozřejmě moc hezký a osobní, že jste se podělil o tohle. Můžeme se potom pobavit samozřejmě zvlášť, to bude asi lepší. Ale jak bych to řekla, já jsem nenapsala manifest a ani to není něco, že bych potřebovala měnit to prostředí. Jo? Pro mě to, nebo respektive, já si to přeju, ale v mých silách, abych ho měnila a abych vstupovala do té diskuze, to asi na to nemám. A myslím si, že ani to ten prostor, jakoby, myslím, toho baletního světa o to nestojí. Ale pokud se jedná o ovlivnění lidí, kteří jsou otevření,
kteří chtějí určitý dialog, tak já taky samozřejmě jsem otevřená, taky učím, a když učím na HAMU, kde jsem působila, já jsem si udělala doktorát z režie v mimickém a fyzickém divadle a působila jsem tam jako, vedla jsem hlavní předmět autorské tvorby, což je moje takové milie, jako předávat performerům určité know-how, jak si vystavět svoje představení autorské, tak mě to samozřejmě hrozně baví předávat tu zkušenost mladým studentům. Ale spíš v tom uměleckém a v tom formálním ranku, než v tom, abych někoho ovlivňovala třeba ve výběru toho, co chce dělat nebo ne. Samozřejmě, že ne ve výběru, ta kniha bude žít sama i bez vás, takže ona si ten manifest už jako vytváří, ale to byla tak přímá jakoby akce, ve které vy můžete, a myslím si, že na to máte, ovlivnit i ten základní sestav těch tanečníků. Děkuju moc. Taky děkuju. To je bez tak zakázané na těch školách. Ne, to je jednoduchá, protože on, pan člověk získá pocit, že to tak je a není. Byl vtip. Nevíčka byla mě taky na YouTube. A ne jako baletka samozřejmě. Samozřejmě. Proč by nemohla, že? Kde já mohla být? Dobrý. Dobrý večer. Protože jste se narodila v Aši, tak vy jste tady vlastně popisovala ze života svůj příběh, jak děvče z Aše se dostane do Prahy, a jako do velkého města, ve kterém vidíte to očekávání, ty zlaté kapličky. Já bych chtěl tady připomenout opačnou polohu, protože je jedna instituce, jedno místo, a to Ašský zámek, kam jezdí lidi nejenom z Prahy k vám, ale kam jezdí i lidi občas až teda z Moravy, je to teda poměrně krkolomná cesta, omlouvám se. A tak bych se chtěl jenom zeptat, jakým způsobem pro lidi, kteří v Aši žijí a nepracují v muzeu, co pro vás v Aši znamená společnost přátel vlastně starých křížů, podotýkám, že se to už zdaleka netýká jenom křížů, ale i drobných památek a má to, myslím si, je to, myslím si, velmi záslužná věc, která vznikla vlastně z ničeho a má už mnohaletou tradici. Takže to je první otázka. Pak mám druhou otázku. My jsme, protože jste opravdu, neříkám, že jako od vás na západ, že už teda jako je tam jenom hned jako Spolková republika Německo, ale přece jenom je to tím směrem hodně daleko, tak slyšeli jsme už i letos na festivalu, že Brno je první asijské město, byla to tak trochu poklona, protože někteří by řekli, že Brno je vesnice, jiní by to zase řekli o Praze, ale jinak běžně slycháme, že za průhonicema začíná Asie, ale nikdy jsem neslyšel, co začíná kde, když se jede z Prahy. Nevím, na co jste se ptal. Ne, dobrý, děkuju, ne, já fakt nemám... Jestli Morava není baletka. No jasně, že jo. Já myslím, že jo. Ne, já nevím. O Ašském zámku jsem v životě neslyšela. V Aši jsem byla naposledy, když mi bylo 10. Vůbec o Aši nic nevím, je to hrozná díra prostě. Fakt je dobrý vypadnout z Aše. Když tam jezdím za rodičema, tak prostě to je hrozný. No. Vydržím tam 2 dny a jsem pryč. A Morava je bezvadná. Brno ještě lepší. A máte skvělý víno a miluju lidi tady. Asi tak, co mi napadlo. Mezi otázky, kdyby se jí to nehlásil, tak... Opravdu klaďte otázky. Některé otázky dokonce po nich následují i dobré odpovědi. Dobrý večer, já se chci zeptat, když jste říkala, že jste napsala už jako jednu knihu předtím, tak proč až teď přišly ty baletky, když to vlastně máte z toho dětství? Ještě jednou, pardon, proč až teď přišli? Proč jako druhá kniha? Proč to vlastně nebyla vaše první, když je to takové vzpomínání na dětství? Aha. Já jsem vydala Miss Ameriku 2018, což je nedávno.
Já jsem vůbec neplánovala, že budu psát vzpomínání na dětství. A já jsem napsala mi z Ameriku, když jsem žila v New Yorku a pracovala tam, tak to bylo zase... Nebo já všechny věci, co dělám, tak nějakým způsobem vycházím ze svojí nějaký osobní intimní zkušenosti a snažím se zpracovávat skrze sebe i nějaký témata, které si myslím, že rezonují v tom světě kolem sebe, nebo aspoň v tom kontextu, v kterém se nacházím. Takže třeba první knížka byla o tom, co to znamená být emigrantkou prostě v New Yorku. A já jsem teda nebyla ilegální, já jsem byla normálně legální, pracující, ale setkala jsem se s mnoha ilegálními imigranty, kteří tam jeli splnit si ten svůj vlastní obrovský americký sen, který si myslím, že je totálně efemérní a už neexistující a že je to pouze legenda, která zůstala žít v DNA všech těch přistěhovalců, kteří se tam snaží nějakým způsobem přežít. A z toho vznikla taková ta moje první kniha, která je ironická, taková cynická o mě samotné, tedy respektive o mém alter egu, které je také poskládáno z dalších příběhů a utkáno těch dalších imigrantů. A bylo to taková, bylo to automatická odpověď na tu životní zkušenost, kterou jsem v ten moment zažívala. A protože ta knížka se dostala i k vlastně jednomu redaktorovi z Paseky a on ji četl, tak jsem dostala nabídku napsat další knihu a vydat ji u nich. A já jsem vůbec nevěděla, že budu psát o tomhle, nebylo to ani nějakým způsobem moje velká touha, protože já už jsem si to téma dávno zpracovala. Zpracovala jsem si ho jak v dokumentu, tak v tanečním představení Fate. Měla jsem pocit, udělala jsem x rozhovorů, že už to mám jako dávno jako vyčištěné. To téma baletu už je pro mě do jisté míry pase, protože jsem od té doby prošla, vlastně uběhla docela... za dlouhý kus mýho života a prošla jsem si různými dalšími velmi zajímavými jako odbočkami. A tak jsem nabídla Pasece několik témat a oni si nakonec vybrali tohle. Takže jsem se k tomu ještě jednou a už naposled vrátila, protože už se k tomu vracet v nějaké literatuře nebo v literární tvorbě nebudu. Ale pro mě je nesmírně důležité to, že ta kniha není jenom o baletu a o baletkách, nebo respektive to je to, o čem lidi hovoří, ale je to především o těle. A to tělo a o hledání sebe sama a vlastní identity. A hledání identity z různých úhlů pohledu, protože je tam pro mě nesmírně důležitá, byť jen tak jako naznačená, protože jsem to nechtěla rozebírat, ještě linie těla, které se proměňuje a těla, které se mění ve své úplné podstatě. A to je téma bratra, kterého hlavní hrdinka zjišťuje, že má bratra až ve svých 16 letech, rozhodne se ho jít hledat, hledá ho, nakonec ho najde. A on v momentě, kdy zjistí, že má bratra a vlastně ho přijímá, tak on se rozhodne, že nebude bratrem, že bude sestrou. A rozhodne se změnit právě to svoje tělo a svoji identitu. A já to, pro mě je to hrozně důležitá paralela právě k té hledání identity toho, kdy ta hlavní hrdinka se rozhoduje, že nebude tou baletkou, že nebude tím, co má jako za ty roky vepsáno do DNA a vlastně odstřihává se od tohohle maximálně formujícího zážitku, stejně jako on se odstřihává od toho, co jako biologicky, s čím se narodil, ačkoliv se s tím neidentifikuje a není to jeho identita. A to vlastně to téma tvoří takový kontrast, ale proč je tam do jisté míry jenom tak naznačené, není příliš explicitně vyprávěné, byť by vydalo samozřejmě na další knihu, je proto, že už jsem toho zpracovala v velmi jako úspěšné inscenaci She, He is Nancy Joe, která právě je o transgendru, s kterou jsem projela celý svět, od Washingtonu po Japonsko, Koreu a které bylo krásně recenzováno ve Washington Postu, ale nějakým způsobem tvoří pro mě úplně nezbytnou linii v tom mém životě, takže jsem ho a úžasný kontrast právě k tomu, jak se s tělem zachází v tom baletu, takže jsem z tohohle důvodu ho tam znovu použila, protože samozřejmě ne všichni viděli to představení. A je to přesně o tom, identita, tělo, kým jsme, kým bychom chtěli být, kým bychom nechtěli být. Dobrý večer.
Je to slyšet? Jo. Já jsem se chtěl zeptat, paní Čechová, spíš na takovou ještě se vrátit k té takové vaší té transformaci po ukončení. Ona mě to, když jsem to četl, tu knížku, ona je částečně hodně smutná, částečně velmi silná a občas se u toho člověk velice krásně pobaví a zasměje. Ale můžu si to vykládat v podstatě i takovým to vyústění té knihy i pro třeba například sportovce končící, pro končící manažery. Mně se stalo třeba, že jsem se jednou probudil odpoledne, krásný odpoledne jsem se probudil na jípce, kdy jsem byl po operaci srdce. A potom člověk tak začne přemítat, jestli mu to vůbec stálo za to, a já jsem se dopracoval k tomu, že stálo za to, tak jako vy asi podobně. Tak to se mi na té knížce hodně líbilo. Takže pak už jenom ta otázka, o čem teďka se chystáte psát něco dalšího. Tak já, psaní není pro mě jediná cesta. Pro mě řekla bych, že ta cesta, která je taková, to, co mě tvoří, je divadlo. A já, kromě toho, že jsem sama performerka a že vystupuju a hraju, tak si vlastně dělám především autorská představení a taky jsem režisérka, taky režíruju. Takže já v téhle chvíli vlastně připravuju několik inscenací, mám před sebou dvě premiéry režijní, jedna bude v září v Praze, druhá bude v lednu v Ostravě a do toho připravuju nebo chystám se na další autorskou věc a ten plán je třeba na 4 roky dopředu daný nějakým způsobem v tom divadle, protože musíme fungovat v nějakém dlouhodobém horizontu. Ten můj záběr je bohužel a bohu dík hodně široký, od opery až po stand-up, přes činohru, tanec, současný tanec, fyzické divadlo. Takže jako já vlastně tak bruslím mezi těmi žánry a vždycky si odskočím k tomu a pak k tomu a dělám si vlastně, co se mi chce. A vlastně generuju si sama svoje vlastní věci, aniž bych vlastně potřebovala, aby mě nutně někdo dával nějakou nabídku. I když samozřejmě, když přijde, tak jsem jako ráda a pokud mám čas, tak to samozřejmě ráda přijímám. Ale já bych nechtěla být takový ten chrlící autor, byť mě literatura pohltila a teď mi splňuje asi nejvíc to, po čem jsem toužila, a to je ta intimita toho, že když píšu, že jsem sama a že tam nikdo jiný není a že nemusím nikomu nic říkat a dávat poznámky, ale že se můžu skutečně vnořit do toho procesu psaní stejně, jako když tvořím tanec. Pro mě to má stejný ponor a je to vlastně stejný fyzický pohyb uvnitř mě a já většinou píšu proudem, že to mnou jakoby prochází a teprve potom to nějakým způsobem koriguju zpětně. Takže jistě mám nějaká témata, ale v tuhle chvíli psát ani nechci. Chci zase si počkat chvilku a chci si nechat v sobě to téma uzrát, nazbírat si materiál a dát tomu čas, aby to nebylo, abych neprodukovala jenom produkty, jo? Aby to prostě bylo něco, co nezbytně nutně potřebuju komunikovat s tím světem a s váma. Aby to bylo něco, co prostě bez čeho bych nemohla být. Dobrý večer. Já znám vaši předchozí knihu, líbila se mi, děkuji za ní. Chtěl jsem vám poděkovat i za vaše účinkování v dokumentu Moje svoboda. To se mně velice líbilo. A to je asi tak všechno. Jo, ještě jsem zapomněl. Děkuju za to, že jste tím čtením tomu svému textu přidala jakoby o dimenzi navíc. Nedokážu si představit, já vnímám třeba knihu přes audioliteraturu nebo přes četbu rozhlasu, nedokážu si představit, že by vaši knihu, ty baletky, přečetl někdo jiný a lépe. Takže moc krát vám děkuju. To je všechno.
Děkuju. Ahoj Mirenko, já jsem se tedy dovolila se zeptat i takhle veřejně, byť by to šlo i jinak. Ale pro mě byla strašně zajímavá ta věc, že jsi mluvila o tom, že 95% zpětných vazeb na tu knihu, těch rozhořčených, pocházelo od mužů a zároveň i v tom úryvku, který jsi přečetla, tak jsi mluvila o tom, že ta situace, kterou tam popisuješ na té baletní konzervatoři, fungovala jinak pro muže a jinak pro ženy nebo pro dívky. Myslíš, že bys mohla jenom říct svůj názor, nemyslím teďka, abys řekla, jak to opravdu je, ale svůj, nebo nečekám, že budeš tady objektivně hájit obě dvě strany, ale jestli vlastně ta situace mezi muži, kteří studují baletní konzervatoř a vůbec jestli ta situace v českém baletu je opravdu jakoby takhle výrazně hrozná pro, nebo těžká pro ženy a lehčí pro muže? Děkuju. No, faktem je, že třeba u nás, moje zkušenost v mém ročníku, to bylo tak, že chlapci nebyli vylučováni. Oni většinou odcházeli sami, protože byli unavení nebo to prostě nechtěli dělat. A že v podstatě ten zájem o ten balet je nepoměrně větší u žen než u mužů. O ty muže je nouze. Ti muži, když už se přihlásí na ten balet, tak jsou mnohem víc hýč ten ročník poskládat, pokud je tam 40 holek, které hrozně chtějí tančit. A do toho je 5 chlapců, kteří zas tak tančit moc nechtějí a mají to trošku na háku, ale my je tam potřebujeme, protože v tom partnerském tanci je potřeba ty holky zvedat někým. Že jo? Takže jistě už tím jako zájmem o ten obor si myslím, že jsou nastavená jako zcela odlišná pravidla pro holky a pro kluky. A to mezi ženama je tam samozřejmě strašná konkurence, úplně extrémní, která z nich bude tančit s tím šikovným jedním klukem, protože pak na ně zbydou ty kluci o 2 hlavy menší, když si stoupnou na špičky. A to potom si moc nezatančíte. No. Myslím si, že na muže nejsou vůbec kladeny takové nároky jako na ženy. A že jsou prostě potřeba, aby je vůbec někdo v tom oboru byl. A že je s nimi jednáno jiným způsobem. A což nevím samozřejmě, kolik lidí jako mužů by potvrdilo, ale žen v tom oboru rozhodně. Dáme přednost prvoptačům. Děkuju. Já možná navážu, že to vlastně byla věc, co mě nejvíc šokovala z toho, co jste říkala, že jako 40 desetiletých holčiček přijmou a 9 jich odmaturuje, nebo prostě absolvuje. Tak jestli je to standard, že to vyjde takhle, že víc než 3/4 vlastně odpadnou a jestli to teda znamená, že tu školu vlastně vůbec nezajímá, že vyrobí lidi, kteří se vlastně nemůžou uplatnit pomalu, ani, jako nemají vlastně nikam přejít, takže jim ve 14 pomalu končí život, pokud nemají tu sílu, co vy a nějak se nenastartujou. A jestli třeba jako to je jako rozežranost té instituce, že si jich teda vezme 40, proč si jich nevezme 9 od začátku? Nebo to bylo, pardon, jenom špatně, to bylo jenom špatně pochopeno, já jsem říkala vystřídalo, jo, protože oni ty vlastně uchazečky, to není, že nás vzali kolem 20, jo, nebo 20 maximálně 25 holek do toho ročníku a 5 chlapců, jo, vyberu. Ale v tom průběhu těch 8 let toho studia vlastně permanentně odcházeli holky a zároveň se přijímali nové. A propadaly z dalších ročníků třeba. To znamená, že v tom konečném počtu, ta moje spolužečka jedna to počítala, se skutečně těch žen tam vystřídalo 45, protože prostě přešly z jiných institucí, jasně, z jiných škol, některé vydržely pár měsíců, některé půl roku. Velká většina odešla právě, když se to láme po té jakoby základní škole a je tam potom ten přes
to pokračování do těch, do té maturity nebo do toho absolutaria, tak tady se to hodně právě zlomilo, hodně jich odešlo, ale některé ještě i přišly, jo, třeba ze Slovenska nebo tak. To znamená, že ta fluktuace, je to správný slovo? Je to správné. těch studentů tam byla ohromná a myslím si, že určitě, kdy, tam jde totiž o to, že jak ten balet na sebe, jaké má nároky na ty dispozice, co by měly ty dívky splňovat, tak je tak extrémní v tom, že ty přesné, perfektní dispozice má prostě jako strašně málo kdo. Jo? Ale já si myslím, že oni potřebují naplnit ten počet těch uchazečů, takže pro ně asi je, a to já jenom samozřejmě jako uvažuji, vůbec to není tak, nemusí tak být, ale je to jenom můj názor, asi je potřeba, aby se zaplnili ty, ta místa. Moje poslední otázka. Možná, že ne. Vy jste geniální příklad lůzra utikáře, sama jste to naznačila, až balet a teď kam a tak. Tak kdybyste teď pro ty, já jsem taky utikář a taky jsem trpěl, pro ty trpiče udělal takový krátký zhrnutí, protože to je obrovská koláž, čím se zabýváte. Kde jsou ty body, kde jste se zlomila, utekla, odešla někam a kolik těch tak zhruba můžete naznačte, jenom některý základní, protože vy máte i tu Ameriku a tak dál. A děkuju. Takže jste to takový můj stručný životopis v kostce, jo? Utíkáš. Tak já nevím, já utíkám asi pořád. Nebo já vždycky mám pocit, že v momentě, kdy jako se začnu v něčem cítit trošku pohodlně, tak je třeba začít vždycky od nuly, aby se člověk... Jo, dobře, teď jsi mě trošku vykolejil, teď vůbec nevím, co mám říkat. Ne, nevím, tak, tak nejdřív jsem, já jsem to dostudovala samozřejmě konzervatoř do absolutoria, pak jsem vystudovala DAMU, herectví na fakultě, na divadelní fakultě a na katedře alternativního loutkového divadla. Paralelně s DAMU jsem vystudovala HAMU, katedru nonverbálního divadla, vlastně prvák, druhák až do konce. Pak jsem na HAMU pokračovala na doktorát. Během doktorátu jsem získala Fulbrightovo stipendium, takže jsem učila půl roku fyzické divadlo ve Washingtonu, DC na American University. A během toho, nebo pak jsem během toho, nebo vlastně ještě předtím, během doktorátu jsem založila dvě divadelní skupiny, Spitfire Company a Tante Horse, které fungují dodnes. Zabývají se především multižánrovými projektama, fyzickým divadlem, tanečním, ale Spitfire má přesah právě do činohry, live cinema, nevím, do různých experimentálnějších projektů a odnoží divadla. No a pak jsem ještě dělala, já nevím, to je strašně moc, pak jsem to zlomila, chvilku jsem dělala v New Yorku film, pak jsem zase byla tady a pak poslední nejdelší doba, kterou jsem strávila v Americe, byly 2 roky v New Yorku, kdy jsem vlastně pracovala nejdřív jako programová ředitelka Českého centra a pak jsem vlastně tam zůstala a režírovala jsem operu, Opera and French Revolution, která se objevila ve Washingtonu a v Lisner Auditorium a potom v New Yorku v Lincoln Centru, v Rose Theatre. Jsou takové velmi prestižní scény. Bylo to s barokním ansámblem americkým, Opera Lafayette. A, no a během toho jsem dělala, se pohybovala i v tom avantgardním tanečním prostředí v New Yorku, toho Downtown Dance, kde jsem dělala svoje experimentální performance, menší takový projekty, stand-up jsem si vyzkoušela, americký, který byl pro mě hrozně zajímavý a díky němuž jsem vlastně vytvořila z knihy Miss America svoje solový představení Miss America, který bylo vlastně ve formě právě takového divný verze určitýho stand-upu, storytellingu, nevím, vyprávění, takový jaký multižánrový projekt, no. Toho je strašně moc, já jsem vždycky asi určovaná tím, co dělám, mám za sebou asi přes 30 představení na divadle. A
Teď mojím největším životním zlomem je to, že jsem matka, takže to je asi taky to, jak začínám od nuly. A musím se s touhle rolí nějakým způsobem utkat a utkávám. A vlastně baletky jsem napsala těsně po narození mého syna, takže možná proto jsou takové rychlé, je to takové rychlé čtení. Můžu se ještě zeptat, to jsou všechno takové jako výrazně jako progresivní scény a nělákalo by vás třeba udělat baletky jako muzikál, něco takového lidového? Určitě, určitě by mě to lákalo. Beru, tam se musí tančit a zpívat. No to, já si myslím, že k tomu taky dojde. Tak poprosím poslední dotazy. Pokud někdo tu knížku označil za feministický Mein Kampf, považujete se vy sama za feministku? Ano. Vy jste popsala to prostředí, kterým jste prošla v souvislosti s baletem, dost hrůzostrašně, jako jakýsi takový vězeňský systém, jako jakýsi tábor ohnucených cviků a omezení. A já jsem si tady ale vzpomněl ještě na téma, které i u nás doma jsme opakovaně občasně probírali, že na rozdíl od baletu, kde přece jenom těmi krušnými podmínkami vzniká něco krásného, tak je ještě jiné téma. A to jsou různé verze boxu, kde si nejsem jistý, že tím vzniká něco krásného na konci. A chtěl bych se ale zeptat na něco jiného. Vy jste teď v podmínkách, kde možná můžete i těm svým spolužačkám, nemyslím možná tolik těch 9, které, no 8 vlastně, které s vámi uspěly, ale těm ostatním, které prostě se ztratili někde ve světě, které svého času, nevím jestli dodnes, přešli na pervitin, tak možná některým z nich z té pozici, že můžete zkusit nějak přímo nebo nepřímo pomoct. Tak se chci tady, jestli to děláte? Taková trošku divná otázka, jestli to vůbec jde, protože někdo bude říkat, že to nejde, že každý může jenom sám se snažit, ale někdy je to o štěstí. A mám ještě před očima obraz jednoho známého v Brně, který je asi nejnadanějším člověkem, co znám, ne v jedné věci, ale právě tím, že on má několik různých talentů v kulturních oborech velmi rozdílných a v některých je velice dobrý. A jeden z těch talentů, který on má, tak je neskutečný talent pohybový, nicméně je tam ten problém, že v průběhu let tak on se vlastně uzavírá čím dál tím víc do svého vlastního světa a myslím si, že kromě toho, že má zájem o nejbližší hospodu, takže už mám pocit, že příliš ze svého domečku nevychází ven. A je to vlastně mladý kluk. Aha. Pardon, já jsem v polovině úplně ztratila niť. Já jsem úplně přestala vnímat. Já myslím, že ta hlavní otázka byla, jestli můžete něco udělat pro své bývalé kolegyně. Aha. Jo, já bych jenom hrozně narada, aby to vyznělo jako, že všechny ženy, co přestaly dělat balet, že jsou na tom špatně, nebo že berou pervitin, jo. Prosím vás, to ne. A za prvé, je to román. Jo. A je tam taky spoustu vymyšlenýho. I želva. A já si myslím, že právě třeba moje spolužačky se staly strašně úspěšnýma v jiných oborech, které třeba s uměním vůbec nesouvisí, ale myslím si, že možná právě proto, že třeba prošly určitým drillem. Jsou majitelky firem, které výborně fungují, jsou úspěšné matky. To je taky důležité. Jsou to jsou šťastné. Jo, jo, jo. A to je také prostě určitý
zvládnout a najít si to svoje místo v tom světě. Jo? A já vůbec bych se nestavila do pozice, že já můžu komukoliv pomáhat. To vůbec ne. Já si myslím, že každý si prochází nějakou cestou a každý děláme to, v čem se snažíme nějak sami sebe najít a pokud někdo to přijímá pozitivně nebo si z toho bere něco pro sebe, tak já jsem hrozně šťastná. Je to úžasný, ale vůbec bych se nepovyšovala do pozice, že já mám jakoukoliv moc komukoliv něco říkat nebo ukazovat. To fakt ne. Tak myslím, že děkujeme za čtení a přejeme, ať už v jakémkoliv oboru, hodně štěstí a úspěchu. Děkuju.